K dalším takové, to už je taková lahůdka pro militaristy, vojenský nůž Mut, který se vyrábí zase opět v několika modifikacích i v pyrotechnické verzi. Tohle je klasická armádní verze. Nůž je opatřen pojistkou, protože už je docela i těžký, aby se nechtěně neotvíral. Máme tady kombinovanou čepel, zase s dílkou ostří toho zubatého ostří pro jednoduché odříznutí třeba z lana. Pak specialitou ještě na té vnější straně je škrabka karbonu z hlavní. Pak tady máme opatřený ten nůž kladivem, řezákem pásů, karabinou a otvíračem na lahve. A vlastně tadyhle nástroj na rozborku automatických zbraní. Standardně opatřený klipsem, pouzdrem. A když ten už vlastně otevřu, zase máme adaptér na vyměnitelné byty. Vyměnitelné byty jsou zakomponovány v těle toho toho tůlu a kleště s vyměnitelnými byty. Jsou vhodné na, a plus tady je vlastně ještě jeden nástroj, který není úplně vidět, ale to je na štíhání silných ocelových lanek.